Ahoj děti, strana nadepsaná z 3 je zakončena pátým cvičením. Je to cvičení, které jste již několikrát zvládli samostatně. Takže prosím, přečíst zadání, přerušit video, ano, vypracovat samostatně, vrátit se... Porovnáme řešení a ještě se podíváme na interaktivní cvičení, které je zaměřené na malá písmena. Prosím, dejte se do práce. Děkuji. Připomeneme to zadání: přečti a zakroužkuj nebo označ kroužkem písmeno z. Pro připomenutí velké z malé z přečteme řadu malých písmen. Prosím, jdeme na to. Z, L, M, Z, S, Z, V, J, Z, T, N. Nyní. Pouze malá z do kroužku. Tady. Tady. A ještě někde bylo? Jo, děkuji, že jste mě to ukázali. Tak, podíváme se na řešení. Zmenšíme, no to jsem to možná zmenšil moc. Takhle. Z, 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 z. Mám to shodné a vy? Já si myslím, že také, že na tom nic není. No a ještě to interaktivní cvičení. Prosím, bedlivě poslouchejte. M. A barvička nahoru. Nebo mi to ukáž. M. S. S. L. L. U. U. I. Pozor, dlouze se to ozvalo. I. Modrá pastelka ve vašich rukou. I. A teď to bylo krátce. I. T. T, bylo možná na vás rychle, V, V, A, A, A. E, E, U, dlouhé U, stíháte? Dobrý. U. No, a zase dlouhé U. Nesplést. Zelená pastelka ve vašich rukou. I. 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 O. O. A já si myslím, že jsme důkladně procvičili znalost malých písmen.